To bude vítat, že? Jo, já už vás předměr. On to tlačí sám. A nikdo tě nepotřebuje. Jak je to zpřevodovaný, ono to má, ono to má potom. No hele, taky když to měl udělat, to by to udělal. Honzo! Hele, to je jeden, to byly takhle dva lidi, jo, toho asi, tady? Jeden, to by to byly podělit. Sami, jo, to byl ten. Takže mu kobila chodila a on tam byl sám. Jo. No, to je. Když přidá, jak je to. Mě táhne, on to tlačí sám. Když jsem dal to razí, to je tranzit. Tahou. Tak kdyby jsme ještě měli kobyla a kapli bychom sem Honzu, tak... A to by se vyvlačil. No. A do toho, když ti třeba s mamou spadla ruka, au. Kdyby se strčil do tamhle toho kola, tak to by bylo. No. Ale furt míneš od tamhle těch zbatých koloček. Od tamhle těch. No, od tady těch. Od tady těch koukuje. A kdyby si tady, a mohli se to ještě víc, tak nebo do tamhle toho říct. Já bych snadal, že je to tam.
vypadalo. Že? To Filipovo víc řve. No, tak ty mají dvou válec, ale ty mají ten cílej. Mazač. Já tam jdu, no. Jdeme za dědou? Nebo zajímě kladu to tady si dělalo snopky, tati? Nebo mandelíky? A takhle byl velký bazar, tati? Že? A takhle je to? Takovýhle měl jaký tenhle vazač.